Vítám vás u dnešního videjka a budeme pokračovat v testování modelu Monster 80, to znamená 80 cm rozpětí, a je to Easy Trainer. Dneska nám fouká takový pěkný vítr tady proti svahu, takže já teďka popojdu tady na louku a zkusím si to letadlo hodit proti svahu a uvidím, jestli to bude trošičku nosit, a zároveň ještě znova vyzkouším dobu letu, když budu lítat třeba z půl plynu a jestli mě to bude nosit a tak dál. Tak hnedka, jak jsem to letadlo odhodil, tak jsem krásně odlítnul, absolutně bez problémů, a teďka zkouším i při tady tom, jakoby v uvozovkách slabým větru, tady před sebou testuju to lítání na svahu. A jako musím říct, že to má snahu o to nošení. Teď je tady kolega, který mě vzal ten telefon do ruky, takže teďka přilítnu tady před nás. Zrovna využívám toho, že fouká vítr. A teď toto letím bez motoru proti tomu svahu. A vidíte, jak to dokáže nosit. Samozřejmě teď už to opadává, protože i ten vítr slábne, ale ten model opravdu má na to lítat na svahu. Pokud budou dobrý podmínky povětrnostní a bude ten vítr silnější a trvalej, tak normálně to nosí. No, tak jde to pomalu dolů, ale pořád je to prostě použitelný. Jenom to vytáhnout zas nahoru. Jak víš, jak se kováme větru 1,50 m, 1,40 m? To by nosilo víc. No. To je ale malý rozpětí, ale i tady už to funguje, ten profil křídla. Zase na druhou stranu, víš? No teď, hoď, tak pěkně, pomaličku, pohoda, a už to nosí. Hele, ono to couvá. Teď je to tak drát, normálně, dívej se. Teď musím dát mlýn a nepadá to, jo, přes křídlo to nespadne. Teď začal zase krásně foukat. Co by se musel stát, vidí to šlo přes křídlo. Jo, tak tohle je dobrý. Teď zas, vidíš to? Teď úplně to stojí na místě a... No prostě paráda. Jo, všecko bez motoru. Teďka až motor, jenom zkouším výkon, abych když tak zavčas přistál. Teď to túruju už, aby to chcíplo, a nic. Prostě nic. Teď pod motorem to trápím. Furt tam do kolečka jak blbec. No tak, já bych řekl, že už bychom mohli prostě přestat lítat. ...22 minut, to by bylo nekonečný. Končím tento test. Ale řekl bych, že tak za 2, za 3 minutky už by to mohlo skončit, ne? Má to furt výkon. Prostě to tak dobře lítá, asi teda, no. Takže předek vystužený, nic se mu nestalo, letadlo funguje perfektně i na svahu, kolega je tady toho svědkem.
No, takže já si myslím, že na dovolenou už mám model vybraný. Nezabere vůbec žádný místo, lítá perfektně dlouho a nabíjočkou to nabiju za půl hodiny, tu baterku. Co víc si můžu přát. Takže vám děkuji za pozornost a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Už došla šťáva, teď jsem dal plnej. Hurá, došla tomu baterka, takže ještě bolej bonus. 22 minut jsem letěl a chtěl jsem vybít rychle baterku, tak jsem teďka dal plnej a už to umřelo. Takže za těchto podmínek, za těchto povětrnostních podmínek, plyn, plachtíte plyn, kdyby to víc nosilo, 22 minut si myslím, že není vůbec špatná doba na tu kapacitu baterie, která k tomu letadlu je. Takže dobrý, to je už definitivní konečná pro dnešní den.